Tak, tady se podívám do oddělku, který je v tuto chvíli, kde je kladoucí matka jeden měsíc. Jak to tady vypadá? Tady mají na okraju taky postavený. Tady mají dva zásobní. Původně to byl oddělek, kde se mě, kde mě jedna matka zabila druhou. Měli to být dva. Pak jsem to spojil v jeden, samozřejmě. No, zakladenou tady mají. No, tady je otevřený plot, což je známka, že je všechno v pořádku. Pro mě teda aspoň to znamená, že když bych nenašel matku, tak po ní nebudu nějak dlouze pátrat, protože tady ten otevřený plot mi dává jistotu, že klade a že je všechno v pořádku. Každopádně matku jsem tady už značil, je označena. A toto je první kontrola poté, co se rozkladla. Tady je taky krásně zakladeno. Nebo druhá, první byla, když jsem myslel, že je rozkladená. A že označil jsem ji. No. Krásně plodu. To je v pořádku, to je paráda. Tak, dával jsem jim se mají nějakou stavbu. Tak se zvědavé, až k ní dojdu, jak to pokračuje. Tak, tady máme další, tady máme uzavřený plod. Nádhera. Matka asi byla na některým z těch rámcích předtím, že bývá většinou na otevřeným a na vajíčkách samozřejmě. I když ty mladé matky jsou všude. No. Nevidím ji, jak říkám, pátrat po ní nebudu, protože otevřenýho plodu je tady plno, tady je taky trochu. Tady je zároveň uzavřený. Tak, tady je ta stavba. Oni ho staví, ho ujedou. To jsem jim sem dal schválně, ať mají holky co dělat. Takže jim to nechám. Z přírody teď už toho moc nedonesou, pokud tady někde nepokojete slunečnice. Ale samozřejmě to udělek, takže je stále krmen z mé strany. No. No a tady je taky zakladeno. Tady by mohla možná být. Ne, tohle už je pilová strana. Tam je. Tady je matka. Tady se prodírá. Krásná holka, mladá. Tak je dáme zpátky s tou matičkou. Opatrně. Tak. Bude krásný silný oddělek do zimy. Bude do té zimy na 11 rámcích. Tady taky stavil, tady jsem dal celou mezistěnu, ta je krásně postavená. Jim to vrátíme. Ještě tam jsem neviděl nikde vajíčka nic, takže matka to v nejbližší době asi zaklade. Je na rámku vedle, takže ten přepoklad je veliký. Tak, tady máme co. Tady dávají, jo, tady ještě plot a tady mám pocit, že jsou vajíčka, takže když je to krajové, tak tady jim přidám ještě mezistěnu. Nakonec. Nechme holky co dělat, oni si to postavijou. A uzavřeme to. Perfektně, jsem spokojený. Nádherný oddělek. Teď už je to včas.